Snaha o zachování tiché oblohy nad Kralupami nadále pokračuje. Nedávno proběhla schůzka na Krajském úřadě Středočeského kraje. A s jakým výsledkem? Schůzka na Středočeském kraji, která proběhla v tomto týdnu, byla pro nás, pro starosty, ale myslím si, že i pro většinu občanů tohoto kraje poměrně radostná. Pan Řihák, pan hejtman, sdělil, že nechá vytvořit expertní tým složený ze 4 členů našeho sdružení a ze 2 členů krajského úřadu, a tento expertní tým posoudí, jakým způsobem dál by se měla ubírat naše cesta za znemožnění výstavby mezinárodního letiště. My jsme tomu byli velmi rádi, protože v podstatě až do minulého roku krajský úřad nám nejenom nepomáhal, ale vyslovil se spíše pozitivně ke vzniku letiště, ale nové vedení kraje je tedy v tomto s námi. Boj proti rozšíření letiště ve Vorochodech tedy ještě nekončí. Obce s více než 30 tisíci obyvateli se nechtějí vzdát současné kvality životního prostředí a rozhodně odmítají její další zhoršování vlivem zvýšené letecké dopravy.